Co sakra dělá na mém stole Maximus 9 Xtreme v roce 2020? To je otázka hodná za zamyšlení. Tato deska podporuje Kaby Lake a Skylake procesory. Jenomže my se dneska narychlo podíváme, co najdete v této krabici. A já vám taky řeknu, proč ji tady dneska mám a co s ní můžete čekat na hlavním kanále. V balení najdete samotnou desku. Předpokládám, že jelikož už ji představuju takhle pozdě, tak už jste o ní určitě slyšeli hrozně moc. Jedná se o absolutně nabušenou desku. Jednu z těch nejlepších, kterou jste si mohli vůbec koupit na tenhle chipset, na tuto platformu. Napájecí kaskády, různý konektory tady dole, mody pro tekutý dusík, pro extrémní taktování a tak podobně, a tak podobně, a tak podobně. Jak říkám, myslím si, že o této desce už jste slyšeli, protože už je na trhu nějakou dobu. Nemám v plánu se tady s ní úplně extrémně zdržovat, ale určitě ji můžete čekat na hlavním kanále, takže doporučuji, abyste se tam případně připojili, pokud tam ještě nejste, a já se jdu kouknout na zbytek toho balení, který tady najdeme. To znamená, že tady najdete samolepky, tak aby vás ideálně nikdo nerušil. Asus ROG klasika, najdete tady i nějakou kartu ROG Champions. Kartu, samolepku, chápete. Ale potom, tady je tato zajímavější krabička, ve který je všechno ostatní příslušenství. To když otevřu, tak se nám naskýtá krásný pohled na to, co všechno tato deska je schopná. Najdete tady vodní blok, který je jak na procesor, tak na napájecí kaskády, u kterých jste mohli vidět, že se tam nenachází víceméně vůbec žádný chlazení. Ještě abych to ukázal, jak vidíte, kaskády, mosfety, čouky, všechno je absolutně nechlazený, protože je předpoklad toho, že tyhle ty věci a hlavně tuhle tu desku používáte na velmi výkonné sestavě, která potřebuje výkonné chlazení, a od toho je tady právě tenhle ten vodní blok, který na to je určený. Slušnej blok, těžký, poctivý, musím říct, že si nejsem jistý, jestli ho budu používat. A pokud si nejste doteď jistý tím, jestli ho budete používat nebo ne, nemusíte mít úplně extrémní strach o to, že byste neměli jak chladit kaskády, protože v balení se nacházejí i takovýhle chladiče, který by měli na starost právě odvod tepla od napájecích kaskád. V případě, že používáte něco jako velký věžový chladiče, jako Noctua NHD 15, nebo něco na tenhle ten způsob od nějakých jiných výrobců. Co se kabelů týče, najdete tady dvě SATy klasicky, přichycovací hardware pro vodní blok, nějaký další samolepky, nějakou USBčkovou flešku, konečně tady není CDčko, na který jsou ovladače, šroubky pro uchycení chladiče, šroubky na M2, bohužel se jedná, jelikož je to poměrně stará platforma, o M2 a NVMEčka na PCIe generaci 3, ale to je vlastně problém, se kterým se Intel potýká i u nových Comet Lakeů. Nicméně desky už by měly podporovat generaci 4, takže až vyjde Rocket Lake, mělo by to být něco jiného, ale to sem dneska úplně nepatří. Najdete tady spoustu kabelů pro různé sondy a takové podrobnosti. Slevový kupon na Cable Mod, myslím si, že ten kód byl vidět, kdybyste někdo využil tuto 20% slevu, budu vám to přát. Tenhle ten absolutně epický odznáček jako samolepku, kterou si budete moct dát například na bednu, nebo na telefon, nebo cokoliv, co si tím chcete ozdobit. A potom tady je tahle věc, což vypadá, že je anténa k Wi-Fi. Je to tak, je to potvrzený. Tuším, že tohle by měla být Wi-Fi 5, což je věc, kterou bych si měl nastudovat, ale mimo to, že samotná deska disponuje taky poměrně bohatým
Řekl bych, že i na dnešní dobu poměrně dost bohatou dotací ventilátorových konektorů, tak i přesto najdete v balení ještě tenhleten switch, tenhleten kontroler, do kterého můžete přidat další 4 ventilátory plus nějaký další věci. Vypadá to, že tohle jsou akorát... K tomuhle tomu se vážou tyhle ty kabely. Už to vidím. Tohle je pouze kontroler, ke kterému jsou dodávány tyhle ty kabely jako sondy. Což je super. Podle toho vy potom můžete nastavovat, jak rychle se budou točit a tak podobně. Velmi cool věc. Došlo mi to možná až trošku později, ale to nevadí. Najdete tady k mému překvapení hodně tlustý návod, takhle podrobný návody, celý v angličtině, ve 4 chapterech, a jinak taky ve 4 kapitolách, už jsem neviděl teda pěkně dlouho. Poslední věc, kterou si budeme muset ukázat, je ještě tady v této krabičce dole. Tady najdete SLI můstek, jedná se o klasický pevný SLI můstek s vysokou propustností. Tohle to vypadá jako krytka na... tohle není krytka, tohle to je CPU installation tool, který absolutně nemám tušení, jestli někdo reálně neironicky používá, a jestli jo, tak jsem fakt překvapený, protože tohle to je, řekl bych, jedna z těch zbytečnějších věcí, ale je fajn, že Asus se rozhodl u takhle high-endový desky tohle to poskytnout. Když na to tak koukám, jsou tady další 2 sloupky pro M2 SSDčka, což bych řekl, že je asi vítaný, přestože tato deska má pouhý 2 M2, takže tady máte asi nějaký náhradní. Potom tady máte tenhle konektor, který spojuje přední konektory, zapínací tlačítka, ledky a tak podobně. Najdete tady další SATA kabely, a kdyby vám to bylo málo, tak ještě další SATA kabely. A potom nějaký tenhle ten kabel, který, když na to tak koukám, tak to vypadá jako prodlužka k RGB, a to vypadá, že je naprosto správně. To je asi tak nějak k prvotnímu ukázání téhle desky všechno. Zapomněl jsem na tenhle ten absolutně epický podtácek. Moc velký díky Asusu, že mi tuhle desku poslali, pokud vás zajímá, co s ní budeme dělat. A ještě se k vám nedostalo takových informací, že tyhle ty staré desky pro Kaby Lake a Sky Lake jsou schopný podporovat i Coffee Lake 8. a 9. generace. Když budete schopni provést nějaký modifikace, tak vás můžu ujistit o tom, že ty desky toho schopný jsou, a že přesně tohle to budeme dělat. Pokud toto nebudete chtít přijít, rozhodně doporučuji, abyste se přidali na náš hlavní kanál. Odkazy samozřejmě máte dole a velký díky patří všem připojeným ke kanálu. Tuším, že tam je Tomáš Varchola, a to je, předpokládám, asi všechno. Díky moc za podporu a já se budu těšit zase někdy příště.